Čus lidi, tady Honza. Vítám vás u dalšího videa z minisérie Jak postavit realistické české město. Ano, je to trochu složitý název. Pokud jste neviděli předchozí dvě videa, budou asi právě teďka v pravém horním rohu. Dneska budeme stavět železniční stanici a postavíme taky městský okruh, nebo něco podobného. I když nazývat to městským okruhem, by byla urážka městskému okruhu. Nebo městským okruhům v celé České republice. Začneme s městským okruhem, protože je poněkud jednodušší. A jak ho teda postavíme? Od nádraží povede hlavní silnice. Někam zhruba sem. A poté, můj milý diváku, oddělíme tramvajovou trať od silnice. Důvodem bude to, že silnice se tady napojí na vlastní cestu, aby se napojila na dálnici prostě. Neumím mluvit. Na tramvajovou trať použijeme opět tyhle pěkné rychlodrážní koleje. A použijeme mod Node Controller. Kurňa, už mi nereagují klávesy pomalu. A nastavíme Corner Offset tak, aby to víceméně mohl, aby to vypadalo tak nějak realisticky. Tohle je zhruba nejvíc, co jde. A už tady je Z-Fighting. Ale Z-Fighting můžeme se toho snadno zbavit. Prostě tady hodím. Hodíme takzvaný ploppable asphalt decal. Což je víceméně jenom trocha asfaltu, aby to nevypadalo divně. Ještě tady je Z-Fighting. Tak. A už to vypadá hezky. Very good. No. Teďka se zde postaví takový nájezd, co vypadá trochu jako... Kde to přesně bylo? Jo, taková víceméně... Není to, myslím, na městském okruhu v Brně, ale je to podobný. Je to víceméně na ulici, co vede... Prostě to je ulice, co vede z dálnice jedna a jedna, co vede k univerzitnímu kampusu. A teďka ty koleje musíme nějak dostat nahoru, aby se vyhnuli tomu. Musíme se vyhnout tomu. Silnici. První věc. Jo, vím. Já vím, jak se disolvujou noudy. A jelikož se to tímhle oddisolvlo, tak to musíme znovu udělat. Paráda.
Teďka z tohohle uděláme most. Kurňa. Zpívají tam, takže pokud dostanu copyright strike, tak... Tak to bude jejich vina. Protože Disney je taková banda, co strajkuje a klejmuje, jenom když je ve videu trocha jejich obsahu. Ale prohlásím, že... Ale já bych stejně proti tomu bojoval. Takže co dál? Silnice, co vede tady, se zakřiví. Důvodem, proč tady používám jenom jednoduchou No, i když. Tady bych teoreticky mohl použít i to. Obyčejnou silnici. Tuhle. Jak se jí nadává. Jo. Čtyřproudovou. Tady se použije asymetrická silnice. A teďka jaká strana? Tady se prostě použije tohle. A pak tady takhle. Tak, problém vyřešen. A dál už se o něj nebudeme zajímat. A tak to udělali, i když stavěli jadernou elektrárnu Černobyl. Měli tam nějaký problém, že neudělali bezpečnostní zkoušky, ale neudělali je. Takže co udělali? Špatně to. Museli to odložit. Ale měli tam xenon.